Byl to příběh, anebo opiovej sen. Vařil se čaj, venku končil den. Klepadlo zaznělo, za dveřma stál chlap. Kostěný brejle a 1,60 m. Pak škvírou ve dveřích uviděl plát krb. Měl dlouhej plášť a na zádech hrb. Povídá, tady jsem a chtěl bych tady spát. Pusťte mě dovnitř, všecky vás mám rád. Hostinská řekla cifru, on se začal smát. Mě vůbec nezajímá, co to bude stát. Jako když utne, ustal všechen ruch. Sedl si na kraj židle tiše jako duch. Pak začal povídat a nikdo nešel spát. A lidi poslouchají a přestávají se bát. A všichni gauneři jsou náhle samá cnost. U stolu sedí vybraná společnost. Na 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 na. Na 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 na, na na na, na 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 na. Bylo zas veselo a popíjel se čaj. Na každém našel něco, co je vlastně fajn. A ještě dneska poznal bych ten hlas. Pak přišlo ráno, jak utíkal čas. Jak náhle přišel, tak náhle zase zmizel. Pod sakem křídla byl to asi anděl, jo, byl to anděl, nebo nějaký cvok. Už je to rok a porád je to šok. Jo, byl to anděl, nebo nějaký cvok. Už je to rok a porád je to šok. Jo, byl to anděl, nebo nějaký cvok. Už je to rok a porád je to šok. Byl to příběh. A nebo opiovej sen. Vařil se čaj a venku končil den. Klepadlo zaznělo a za dveřma stál chlap. Kostněný brejle a 1,60 m.